Takže vítejte, já jsem Davyšok.cz a dneska tady máme jednotlivý video, které není v žádné sérii. A jmenuje se 3 věci, které nedělejte, pokud jste začátečníci, nebo nějak tak. Takže se na to vrhneme. První věc je, když půjdete do jeskyně, tak máte určitě plný inventář jako krumpáčů a různých vybavení, abyste mohli takhle těžit různě. Takže to je první rada. Druhá rada, pokud jsou takhle tady vystaveny 4 hlavy, tak určitě neznamená, že v dálce bude kráva. To si pamatujte. A jestli jste smutní a chcete si udělat takovýto pohřeb, že jste smutný, že jste umřeli s diamantovým, nevím čím, že jste měli u sebe něco úplně strašně jedinečného, tak si určitě nestavte takovýhle srdíčko. Zaprvé zabralo by to hodně času. Dost dlouho jsem to vymýšlel a za druhé vlastně by vám to bylo k ničemu, protože Minecraft můžete stále obnovovat a ty věci vám nezmizí, pokud jste v single playeru. Tak jo, tak čau.